Pojďme něco provést tady s touhle poměrně nudnou červeno-hnědou barvou od Specialu. Zákaznice si přála transparentní ochrannou folii se třpitkama zlatýma. To se mi bohužel nepodařilo sehnat v metráži, každopádně zákaznice si poradila lépe než já, dovezla si svůj materiál, tady tento krásný, sehnala je u firmy, kterou najdeš v popisku. Já jsem to pak celé řízla na šablony od Right Wrapu a zabalila. Tahle práce mě moc bavila, moc se mi to líbilo, mám tak totiž ráda třpitivé věci, diamanty a tak. Celá tahle krása nejde moc dobře zachytit na telefon, takže si všichni musíte představit, jak se to hezky třpití na sluníčku, jo? Tak dík, tak čau. Hey, look at this look.